natural and then you'll die. Příští zastávka Václava Wolfa. Václava Wolfa. Příští zastávka Okružní. Zastávka na znamení. V osadách. Příští zastávka Háje, hypermarket.
severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka u viaduktu. U viaduktu.
Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Příští zastávka náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Marie Skłodowskiej. Příští zastávka autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Ulišky.
městské lázně. Městské lázně. Příští zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka, nákupní zóna.
Zastávka na cvičišti. Zastávka na znamení. Mladějovská. Příští zastávka Zborov, Staré nádraží. Zastávka na znamení. Zborov, Staré nádraží. Příští zastávka Zborov, konečná zastávka. Zborov, konečná zastávka, prosíme, vystupte.
příští zastávka Zborov, Staré nádraží, zastávka na znamení. Zborov, Staré nádraží. Příští zastávka Mladějovská, zastávka na znamení.
Příští zastávka, nákupní zóna. Autobusové nádraží Spolková.
autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Marie Sklodovské. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Obchodní. Thank you.
hudební. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka u viaduktu. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka Háje, hypermarket.
Příští zastávka v Osadách. Zastávka na znamení. V Osadách. Příští zastávka Antonína Barcala. Konečná zastávka. Konečná zastávka, prosíme, vystupte.